Ahoj, opět se vám hlásí Doktor Z s dalším dílem ze hry Civilizace 6 a z našeho Let's Play za Aztéky. Hej, kolega Friedrich tu zapomněl skauta. Mu asi zabalím a pošlu mu poštou, nebo nevím, co s ním mám dělat. No, až v odsaď přišel, jenže zajímavý je, že on přišel od spoda. Tady je to krásně všechno zastavený. Hej, Kongo si to tady takhle hezky obchvat udělalo. Španěl, ty kráso. 1, 2, 3, 4. Ten až spojí tohle, no, spojí to 1, 2, 3. 1, 2, 3, spojí to, samozřejmě to spojí. Ten to má propočítaný fešák jeden. No, no. Jo, my vlastně musíme dát další kolo, co? My liege, co chceš zase? Ale jo, prosím tě, furt. Ale prosím tebe. Tichučko, jo? Tak, jak jsme na tom? Great Prophet. Aztek. Na prd. Scientist. Na prd. Tady jsme druzí. Protože všichni jsou druzí. tady jsme první dokonce. Ty kráso. Kdo by to byl řekl? Jsme někde? Nejsme nikde. No, budeme potřebovat více všeho. Tak, co já tady dělám? Tady stavíme mill, tady máme holicite, tady máme granary. Dobře, máme tady stavaře, ten jde sem, Jouda. S tebou jsem chtěl jít dál, jenže to tady bude docela problém, protože jsme zablokovaný, takže můžu jít leda tak do prdous, že jo. No a taky navíc já s ním půjdu dál a než se vrátím, tak je to tady zavřený, takže se nedostanu zase domů, chudák, bude uvězněn jako tady Němčour. Tady máme špeha, ale. Dobře, jdeme dál, no. Co se dá dělat? Klasická republika. New settlement. OK, super. Jasně, ticho. Ne, tady, kde to je? Kurňa, kde jsou ty městské státy? Jo, tady jsou. Jenže my jsme se ještě s žádným městským státem nesetkali. To je taky for. Ale pohl se, super. Dál. Dobře. Co jsme tady vyprodukovali? Jo, ten vodní mlýn, co? Encampment. Ježíš, jak to tam bylo? Jo, já budu moc vlastně trénovat díky tomu ty joudy. Pyramidy můžeme postavit. Ty kráso, tady můžeme postavit pyramidy. Můžeme postavit encampment. No. Na všech políčkách, kde mám něco zajímavého. To je bomba. To je Pine Flats. Tady jsou, to jsou... Marš, ok. A je, tady můžeme postavit. Encampment. A ono s tím teďka, jak jsme na tom, no uvidíme, no. Dva culture. Ale jo, proč ne, hele, já chci mít pyramidy. A Aztékové měli taky pyramidy. To je jasný. To ví přece každý, že jo. S tebou jsem hejbal? Dobře, tak jo, no tak když jsem s tebou jsem nehejbal. Dobře. Tam něco postavíme. Tak, jdeme dál. No hour of life is wasted that is spent. Ale jo, prosím tě, Boromire, díky, že mi to připomínáš. Co dáme dál? Můžeme něco boostnout ještě? 3 different special districts. Já mám 2, co? Ještě ten encampment musíme dostavit, to budeme mít. 3, teda pokud se encampment počítá jako district, myslím, že jo. 3 doly, OK. Ancient walls, to bude. 3 archers, to nevím, možná někdy. A tohle asi nikdy. Já pojedu tohle, protože my brzo založíme asi město na
pobřeží. Hele, stříbro, nekecej. A tebe tady postavíme tohle stop. Takže tak. A jo, pyramidy se nám staví. Otroci to, teda legálně zaměstnaní dělníci to brzy dostaví určitě. Kdyby bylo zajímavé, tady jsem říkal, že by bylo zajímavé město, co? Počkej, co? Tak. Tak. Bum. Prdho. Si dáme značku. Aby jsme na to nezapomněli. Což já dělám často. 1, 2, 3. Tady bychom mohli dát taky další město nějaký. A pak někde tady. 1, 2, 3, 4. Raz, dva, tři, čtyři. Jsem teoreticky. Raz, dva, tři, čtyři. Jo, jsem. Jo, to by bylo dobrý tady. A pak někde tady. Pobřežní města. Super, hele. Bude celý tady zastavený. Plány, to vidím. Vidím to jako před sebou. Jako živé. Bude říše veliká, astécká. Německo obchoduje s Brazílií. Kdo by to byl řekl? Kam s váma, stavaři? Že bychom tady ovečkám udělali nějakou ohrádku, oni tam toho moc nemají na spásání. Tady nějaký kastrán jedna. Hele, ale tady jako, tady to je slušný tohle to políčko. Si myslím, že je úplně blbý. Co? No. To by šlo. Jde něco stavět na oáze. Tady bychom mohli něco postavit ještě. Kolik já mám ještě charges? Já můžu s tím boostovat distrikty, že jo, vlastně. Myslím, že tam oni mají nějaký takový special bonus, jakože můžeme boostnout něco v tomhle smyslu. Ne div světa, ale distrikt. A jediný distrikt stavíme zde a to už je pozdě. To je myslím, že 20% to využiju. Jak to zkusíme pak tady? Pokud teda... Dva mám, dobře. Tím jsme se pohli, jasně, autokracie. Kongo vyhlásil válku Španělsku. My jsme taky Švýcarsko, my jsme aztécký Švýcarsko. My s nikým nemáme... Co tady dělá Kongo? Fy vole, hoši. Co tady, kam jste se rozšířili až? Ty parchante! To si dělá srandu. To je blbé ale, to je hodně blbé ale. Hele. Myslíte, že by to šlo jako raz, dva, tři, fuck, já to ne... Ah! Ještě, že to nešlo doprava. To je dobře. Ty bláho, tak a jsme uzamknutý hezky. Teď jsme uzamknutý konečně. Taková úžina tady. Překvapili nás. Pojď sem, vybuduj tady farmu. To je farma, to je brutální farma. 6 kukuřice tam budou mít. To se z toho všichni hezky najedí. Tak. A jo. No to jsme zablokovali. My tady někde udělal město, tady by asi udělal město. Což by mě docela naštvalo. A ono to je naše, že jo, tyhle ty suroviny. To je samozřejmě, to je Aztéků, že jo, to je všechno Aztéků, je to naše. A my bychom teoreticky měli udělat ještě město někde tady, že jo. Ty perly jsou docela fajn tam. Jenže to už je moc blízko. 1, 2, 3, že jo, tady neuděláme město už ani. Takže na tom jsme docela blbě. Tady bychom měli začít stavět settlery. To má! Tak to jako nepůjde takhle, Španěle. To je Angličani. Birmingham. Fuj, to je díra. Hele, ty jako Filipku, ty špejde jeden.
Začínáš mě jako lehce štvát, jo, mimochodem, kdybys to náhodou nevěděl. 560 za Settler, jo. Sakra, nemůžu ještě. Fuck. 11. Tady. Za 6. No při nejhorším mu vyhlásím válku, no. Tatínek mu vyhlásí válku Parchantovi. Pojedem sem, ale... Tady je kolik populace? 5? Jak to tady vypadá? Jo, oni to obdělávají, dobrý. Tady to vypadá. Jasně, produkce, super. No Češe... Počkej, co? Odkud jsme to... No to je jedno. A tady obděláváme tyhle ty políčka. Dobře. To můžeme oduzamknout tohle, ať už si to rozhodí tak nějak sám. Teď už to celkem OK, ze začátku to bylo docela, že jsme to museli mikromanažérovat. Aby jsme nějak vyžili. Improve 2C resources, no to je blbý, když nemám město na tom. Nic, musíme tohle. Ty je Parchant. On může takhle, jo. Kdo by to byl řek? No, my budeme muset začít stavět tyhle ty zdi, pač půjdeme do války brzo. Jen ať si Kongo válčí s nima. A my začneme teďka, jak se nám dostaví věci, tak začneme budovat... Tak začneme budovat armádu a tohle hold prostě zabereme, no. Budeme muset vojensky to zabrat. Tak my jsme se tady... Tady jsem radši nepůjdu do té úžiny, nebo se mi tam zablokuje chudák. Dobře. Hele, já teoreticky můžu vyslat ty naše válečníky, aby se pokoušeli zablokovat ty některé místa zajímavé. Ale to je tak asi všechno. Jak jsme na tom s náboženstvím? Kolik potřebujeme? Jo, potřebujeme toho profeta. Jak jsme na tom s profetem? Tyjo, my je doháníme úplně easy peasy. To záleží tady, ne? Parchant. Tam nedojdeme včas. Mně nedošlo, že už bude mít vyzkoumaný sailing, protože já to sailing většinou neskoumám vzhledem k tomu, že jsem zatím všechny ty hry, které jsem hrál, tak jsem začínal ve vnitrozemí a nikdy ne jako blízko takhle, jak Madrid tady má založený, prostě na pobřeží. Takže nikdy sailing jsem neměl jako jednu z prvotních technologií. No nic, no, my začneme asi armádničit. Hele, encampment nám přidá... Můžeme ten encampment, můžeme jenom tady, no, tak to je super. A kde jdeme, no. Tyhle, jestli to založí tady ten Parchant. Náš průzkumník se prodírá hustou džunglí. Kámo, ty musíš jít sem a ty ho musíš stínovat, protože... Nevím. Co s ním jinak? Prázk ho. Tak. Tři kola. Jasně. Jasně, dobře, tak. Nebude možná změnit, budeme potřeba změnit vládu asi. Na to potřebujeme... Můžeme to změnit jako...
To můžeme měnit halabala, ono to nic nestojí. Oligarchie by teďka byla asi dobrá. Jdeme na oligarchii, protože budeme potřebovat, my jsme ještě v klasické éře, že jo, takže budeme potřebovat melee and tohle. Tak, výborně. Settleri, to musím nechat, protože se mi ještě staví ten settler, takže to díky tomu levnější. To je super. A tohle necháme a tohle taky necháme. Dobře, pak to změníme na nějaký jiný. To tady nechám takhle, tebe nechám takhle. Dáme Evik. Ty seš, nemáme nic půsnutýho, to je škoda. Dva campus distrikty určitě nepostavím teďka, ale tohle to dáme. Tak, ne. Ty se s tebou jsem nehybal, jsem. Vidíš to. Brazília, Rio de Janeiro. Samba de Janeiro. Tak nic. No, to nezablokuju. No. A můžu jenom sledovat. Můžu ho znervóznit. Třeba bude tak nervózní, když jsem furt u něho, že se mu nepovede založit město. Tady není nic k vidění, joudo. Běž někam dopryč. Jedno kolo ještě. Ajajaj. Señor Felipe, por favor. Por favor, get the fuck out. Señor Felipe. Ale Němec se rozhodl taky sledovat. Já to chci postavit tady, že jo? Teďka. To je otázka, ty jo. Teď bych ho mohl vyhnat odsaď, jak jsem to říkal. Tady, že jo. 1, 2, 3, 4. Můžeme to postavit zdy. 1, 2, 3, 4. Přiskuč si. Ježiš, jak byla ta písnička od MiG 21. Ty jo, to si nespomínu teďka. Nevadí. Semhlec. Jo, to by šlo. Protože když to dáme semhlec, tak to máme 1, 2, 3, 4. Semlec. Jo, ty města se dají stavět od sebe 4 políčka a vlastně 3 políčka, na 3 políčka od toho města se rozšíří hranice. Takže sem se nám až rozšíří hranice a sem zde můžeme postavit další pak město. A odsud to máme pak 1, 2, 3, takže zabereme celý tohoto pobřeží. A pak, kdybychom založili město zde, tak máme 1, 2, 3, 4 a můžeme to založit zde a odsud to, ale OK. A odsud to máme 1, 2, 3 sem a tady se nám spojí hranice. Takže to bude krásně vyřešený. Takže kde jsem to říkal? Tady. 1, 2, 3, 4. Zde. OK, tak asi zde přidáme pin, abych si to pamatoval. 1, 2, 3, 4. Výborně. Tak. Tady budeme mávat pak barbarům, kdyby náhodou něco. Teď otázka, jestli vyrobíme dalšího... Ne, vyrobíme zatím archera. A... Hele, už se stahuje parchant. Nám to bude trvat 2 kola, než se tam dostaneme, ale... Co to zacinkalo? Claim great person! Hoho, sakra. Na koho jsme narazili, co to je? Kongo. Vidíte to? I samotná hra mi to nabízí sem, hle. Na 2 kola to bude trvat, možná 3 dokonce. Ty se tady schovej a my si vezmeme profeta. Great prophet. Výborně. Je to si možná měl nechat, aby mi řekla, co to dělá ten profet. Ten profet může založit náboženství a my ho musíme přesunout semhle.
že sem přesuneme a zmačkneme tlačítko, tak ho aktivujeme a zmizí. Tak a tím jsme založili náboženství, respektive si můžeme založit náboženství. A my založíme náboženství jaké? Co si vybereme? Jako značku, to vypadá tak jako astécky. Zoroastrian, to není dobrý z marketingového hlediska, když lidi nedokážou vyslovit vaše náboženství. Custom religion, jo, custom, to je dobrý. Uděláme custom religion. Shinto, sikhism a buddhism. Hele, buddhisti byli námořníci evidentně. Ty bláho, to člověk, to je věcí, člověk nevěděl, že jo? Budeme vzývat svatý kaktus. Želvu. Budeme vzývat svatou krávu. Ne, budeme vzývat... co budeme vzývat? Není tady žirafa, není... tak nic, tak želvu. Svatá želva. A náboženství bude zedismus. Zedismus. Založili jsme zedismus a co si vybereme ještě za víry v tomhle náboženství. Lidi můžou věřit v to, že kampusy a divadla, ty distrikty, ty oblasti, budeme moci koupit pomocí víry. Jo? My sbíráme jednotlivé suroviny, nebo tady jakoby prostředky, jednak peníze. Ty peníze slouží v podstatě tomu, k čemu peníze slouží, že? Ne, ty jednotky a některé budovy vás stojí peníze nějaký, jo? Jejich údržba. A vy potřebujete peníze získávat, abyste to jaksi mohli vyrovnávat tu údržbu, že? Abyste byli v plusu. No a zároveň za ty peníze můžete kupovat věci rovnou. Jo? To znamená, my třeba, když tady stavíme nebo trénujeme nějakého tu lučišníka, ono to trvá třeba 6 kol, tak my, když máme hodně peněz, my nemusíme čekat. My jsme prostě bohatí a řekneme, my ho chceme hnedka. Jo? Zaplatíme docela dost peněz za to, ale máme ho hnedka, nemusíme čekat ty kola. Ono se to hodí asi pak spíš v takových nějakých zoufalejších situacích nebo v situacích, kdy potřebujete rychle vytrénovat jednotky a nemůžete si dovolit čekat, takže tom je možný použít ty peníze. No a díky tady vlastně to samý, nebo podobný je pak víra. Jo? Víra je hnedka vedle zde a ta se nám taky přičítá. No a mám takový pocit, jako že tam není nic, co by jako víru stálo, ale můžete za ní taky kupovat věci. Respektive za ní kupujete různý apoštoly a misionáře a takové ptákovinky. A ty misionáři pak šíří vaši víru. Jo? Vy pošlete někomu ostatnímu na hranice, do říše, do města a tam stisknete tlačítko a on šíří víru. A funguje to na stejném principu jako ten stavař, který má 3 náboje a může postavit tady 3 budovy. Jo? Jakmile postaví všechny ty 3 budovy, tak zmizí. Podobně je to s tím misionářem. On má 3 jakoby, náboje na šíření tý víry a jakmile to 3krát použijete, tak zmizí a musíte si koupit dalšího. Samozřejmě s každou koupí prostě ta cena jakoby stoupá. A pak máte apoštoly, ty myslím, že slouží jakoby k náboženským válkám, respektive oni můžou bojovat s těmi misionáři a s těmi věrozvěsty. Takže prosím vás, neříkejte zvěrozvěsty, jo, věrozvěsty. Takže to můžete kupovat. No a pak se dá udělat to, že, a já teďka nevím, kde to bylo, já jsem to měl za Američany, jsem hrál, že tu víru můžu použít i k nákupu ostatních jednotek. To znamená, nemusím třeba toho lučišníka kupovat pouze za peníze, ale můžu k tomu použít tu víru, protože já ty víry jsem měl fakt hodně. Jsem byl hodně fanaticky náboženský Spojený státy, takže to bylo docela fajn. Váleční mniši, to je docela zajímavý. Plus jedna amenities in cities with two special districts. To už máme, ne, sakra, jako Aztékové, nemáme to náhodou, něco podobného. Tohle to je, že můžu koupit kampus a divadelní distrikty za víru. Tohle to je, že relics of triple yield. Úplně nevím, co jsou reliky, k tomu jsem se ještě tak nějak nikdy nedostal, protože mě to většinou přestalo bavit, nebo spíš mě začalo bavit něco jiného, tak jsem to přestal rád, když jsem se k tomu dostal. A
Tady jako úplně mě nic moc jako neláká, abych pravdu. Housing je docela fajn, protože vím, že s tím často zápasím z housing. Tudíž, jo, možná to nejde, protože jsem založil jiný náboženství. Možná jako každý to náboženství má jiný ty víry, jo? Že kdybych, protože já jsem založil za Američany protestantismus a tam to bylo. Mně se líbí Shrines and Temples provides one housing, což je docela fajn. A co jsou ty váleční mniši? Medieval land unit, community tree may only be purchased in city with the temple and its holy site. Takže musíme mít temple ještě, jo? Vy postavíte holy site, což je jako ten district, a pak v něm stavíte další budovy. A je tam ten, co tam je ten orákl, pak je tam ještě něco a pak je tam snad temple až. Nebo myslím, že buď to druhá nebo třetí jakoby budova, kterou tam můžete postavit, takže to trvá docela dlouho, než to tam vybudujete. Já dám housing. Tady to je ještě dál. Ono se to... Počkej, kolik můžu mít? Dvě nebo tři? Dvě. Dobře. Umožňuje stavbu katedrál, umožňuje stavbu meeting houses, stupas, dva zlatáky za každé město, které... ty vole... Tak jo, hele, v příštím díle uvidíte, doktor Zec si vybírá víru. Ne, já chci vybrat, počkej, ne, zkusíme to najít. Allows construction of Gurdwaras. Dva víra za každé město, které věří v naše náboženství. V jiných civilizacích a jiných městských státech, OK. A bojové jednotky získávají plus 10 bojovou sílu, když jsou v hranicích nebo za hranicemi, nebo jako vně hranic spřátelených měst, které věří v naši víru, to je hezký. A tohle rozšiřuje tu ten dosah té víry. Culture bomb adjacent tiles. Tady to není. Misionáři a apoštolové jsou o 30% levnější, to není špatný vůbec. Jedna culture, jedna science, jedna gold. Kdybychom postavili meeting house. Amenity, meeting house. Ale postavíme meeting house, tak. Found this religion. Nebudu tady trávit příliš zbytečně dlouho času. Production a fate, to je fajn. Takže jo, a ono se to pak ještě... Vrst ještě otevře, můžeme si vybrat další. Super, super. Tak jo. Tak jo, milé děti. Ještě odklikneme kolo, uvidíme, co ten Španěl tady, snad nic. Odjíždí! Táhni španělská lůzo. Volumá se všem Španělům. Lo siento, señores and señoritas. I señoritas. Ale prosím tebe, jo. Ale jo, prosím tebe. Lo siento. Me gusta español. Kde máme toho našeho tady? Ty vytvořil kult followerů asi evidentně. To sledujou všichni. Ty kráso. Máme lučišníky, dobrý. Asi je přesuneme na hranice. No, vypadá to, že Španěl jako nic nechce dělat, takže zřejmě bychom mohli vytvořit dalšího setlera. Tyjo, 12 kol, to je drahý. Watermill nám přidá food a production. Ještě
že bychom dali Watermill nebo další Holisight. Máme jenom plus 4 holy, teďka Fate. Málo. Holisight můžeme stavit kde? Ty kráso! No nekecej, plus 3. To je dobrý, to beru, já to teda beru asi šéfe. Jak to zruším, pravím. Holisight 17 kol, no to mě trošku zabije, ale beru to. No, příští kolo až. Výzkum. Výzkum dáme ještě. Stavíme asi tohle, protože tohle se za chvilku pak boost, ne, nebo vyzkoumáme, tak. A file, je, já mám prázdnej, OK. Jo, protože jsme měli profeta, dobře. Můžeme tam dát tohle z toho, production ve všech městech teďka. A to by taky nebylo špatný. Co tam můžeme dát ještě jinýho production? Jasně, maintenance, to jo, towards ancient, jasně, double experience, barbarians, nechci, 50 production, cavalry, nechci, naval units, nechci, wanderers, dostavíme teďka, už jsme vlastně dostavili, my jsme dostavili, já jsem se ani nevšiml, já jsem se na to ani nepodíval, se na to musíme podívat, builders, Faith, Gold, Capital City, to takový nic moc. Všechno ve všech městech nám dá plus 1 production, to je dobrý. Čkej! Čky, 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 pičky, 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 kdy máme naše to? Tady už máme City States, už se to tam objevilo konečně. Jak to, že se tady... To je za hnusnej... My to nemůžeme to... Ono mi to zmizelo? Proč mi zmizel... Proč mi zmizely pyramidy? To mi nikdo nepoví, co asi. Pošleme Envoy. Jediný, co jsme objevili, je Amsterdam. No, městský státy. Městský státy nejsou jako hráči jako takový, ale jsou to takovýhle jako jednotlivý města, který mají kolem sebe nějaký rozsah těch hranic, jo. A s nimi můžete obchodovat, oni vám dávají třeba i nějaký úkoly, který když plníte, dostanete nějaký bonusy. A máte tyhle ty vyslance v podstatě, které můžete k jednotlivým městským státům, protože jich je spousta na té mapě vždycky, tak je můžete vysílat. A podle toho, kolik jich tam vyšlete, tak dostanete nějaký bonus. Každý ten městský stát dává jiný bonusy. Tenhle ten konkrétně za jeden ty vyslance, který tam teďka pošlu, tak mi dá 4 zlaťáky v hlavním městě. Jo? Když tam pošlu 3 zlaťáky, když tam pošlu 3 vyslance, tak mi to dá 4 zlaťáky v každém komerčním distriktu. Ten komerční distrikt můžu postavit v každém městě, nebo respektive u každého města. Jo? A když tam pošlu 6 těch vyslanců, tak dostanu furt to samý. Tak dostanu ještě další 4 zlaťáky, takže 8 zlaťáků celkem. Takže pokud to chápu dobře, tak dostanu 4 a pak 4 a pak 8 vlastně. Takže 8 za distrikty a 4 za hlavní město. To je slušný. Dáme to takhle, confirm placement. A ono příštím kole by nám to mělo, jo, 4 zlaťáky v hlavním městě. Příštím kole by nám to mělo hezky narůst. No, a to je pro dnešek všechno, protože to je až moc dlouhý. My jsme tady strašně moc vybírali dlouho jednotlivý věci. Ono to je třeba taky občas. Počkej, co se to tady stalo? What the fuck? Tady bylo španělský město. Tady bylo španělský, tady byl Lisabon. A nejenom tam Amsterdam. Já jsem teda v zeměpisi moc pozor nedával, ale Amsterdam a Lisabon není na stejném místě. What the... Co se tady děje? Teď tady začíná zrovna bouřka. No nic, ideální čas to ukončit. Já vám teda moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Civilizace 6 a ze show Let's Play za Aztéky. No a my se jako vždycky uvidíme někdy příště. Tak čau.